To je nějaká stará technologie, jo? Nějaká stará technologie ještě z planety Země. Co se stalo s planetou Zemí tady? Čete, jako my nejsme na planetě Zemi, tyjo. Co se stalo s... Já chápu, že to jakože... Takhle, má to být jakože ne úplně fantasy svět, že tady máte evidentně Zemi, tyjo. To jsem pochopil. Myslím, že to dokonce bylo někde zmíněno, ale co se tady jakože v tém, ve Starcraftu, stalo se Zemí? Jakože asi s originální planetou pro Terrány, protože tam samozřejmě pochází. Co se s ní stalo? Old Earth and Survive Crash of the Supercarries. Strat Marines are famously mistrustful of the Spider-Man's EFF sensors. OK. Jo, takže můžou jakože toto, je to, že můžou explodovat na svoje jednotky, tyhle, to je nice, jakože jsou takové jako... OK, může to fungovat, taky nemusí. Ale jo. Dobře, ty jo, co tady nám řekne Sven, ještě řekne něco zajímavého. Cowboy. OK. Země funguje dokonce v datadisku, když mi přišli. Jo, tak je Země furt, jo. Počkej, takže... A my nejsme na Zemi. Je Manx na Zemi. Jakože, chápu asi správně, ne? Že tát, tím pádem. Manx, nebo já nevím, jestli je na Zemi, nebo není to. To nikdy nebylo vysvětleno. Ale jestli on je teda na Zemi, tyjo, my jsme prostě rebelové. A my jsme ve vesmíru, chápu to správně, ne? Že prostě on vede celou Zemi. A my jsme tady ve vesmíru, vlastně chodíme po různých planetách. Aby jsme ho mohli schodit. Chápu to správně, ne? Chápu to správně. My jsme tu trestanecká kolonie. Jo, to chápu, tohle vlastně chápu, že my jsme vlastně trestanci, jsme prostě zločinci, tyjo, jsme prostě rebelové. Ale Manx teda vládne nad celou Zemí. Já jsem právě neviděl to, já jsem právě myslel, že Manx vládne nějakou jinou planetou, že prostě třeba, já nevím, Země byla zničena Zergy, nebo něco takového. A Manx vládne právě nějakou jinou planetou, kde vlastně ho musíme sesadit. Tak jsem to chápal, teda jsem to chápal. A já chápu, že teda on vládne nad celou Zemí. A to mi vůbec nedošlo. OK, půjdeme na bridge, čete. A půjdeme na toto, jo, půjdeme tady na další misi. A máme tady dvě. Mám udělat Haven. Víte co, já udělám Haven, ty, já udělám asi Haven. Pojďme to udělat, to je stará mise, ty, já bych to chtěl udělat. Uvidíme, co nás čeká. Let's go. OK. Holding in orbit. To není dobré. To není dobré. Let's see how diplomatic their views. Wait a sec. Jak moc diplomatičtí jsou. I am Executor Celendis. Your bravery and service to Ire are known to us. Okay. Antaro Tassadar Celendis. Listen, with all due respect, your fleet needs to pull back. The people on Haven are no threat to you. Our observers detected Zerg hive spores infesting the colonists. Ah, jim pomůžeme. If you wish to undertake this mission in our stead, we will permit it. Okay. Jim, some of my people are infested. But you can't let the Protoss just destroy them all. If you keep the Protoss at bay, I know I can find a cure for the infestation. The only cure for Zerg infestation is purification by fire. You know this to be true, James Raymond. I mean, yeah, true. I can cure them. Není na Zemi, ale fakt nevím, co přesně se stalo. Země dost možná zničili. Tak to potom, ok. We will meet in glorious combat. If you choose to resist, we meet in glorious combat. We await your answer. Arke, vítej tady. Oh no, ty vole. Co mám udělat? Poraďte mi. Čete, poraďte mi. Asi je to jedno, dobře. Která mise je zábavnější? Já si ho propití, čete. Zatím mi napište, jestli někdo hrál tady Starcraft 2. Která mise je zábavnější? Která mise je zábavnější? Tak jo. Půjdeme se navrhnout. OK. Podívám, co píšete. Oba je docela cool, já fakt nevím, OK. Lebo tu se z teba nestane blázon. Podrobnost Arta jsem na... Počkat, co? Podrobnost Arta jsem náhodná. Vážně jo? Co já tam podobnou zářta jsem, tyjo? Jako pro tyto kolony nebo Purify, jako já chápu, tyjo, já chápu. Chápu, že toto, ty vole, chápu, že... Počkat, já se musím přečíst. Side with the Terran Refugees against the Protoss, zase nevím, jestli jsem přesně pochopil. Side with the Terran Refugees against the Protoss, OK. This will anger the Protoss, but it will be Dr. Hanson more time to research the cure. Regardless of the whenever she finds cure, Dr. Hanson efforts will lead to the new breakthrough in Zerg tech research. OK. Takže prvním bojem proti Protossům. Side with the old allies, the Protoss, against the Terran refugees.
Dr. Hansen will see this as a betrayal, but your actions will cleanse the colony of any infestation. The Protoss have also agreed to share more of their knowledge in the exchange for your help. Jo, chápu. Chápu. Jo. Protect the colony, takže bojuju proti... chápu lore. Je nějaká kolonie a tu kolonii můžeme buď ubránit, to bude, že vlastně budeme bojovat proti Protossům, protože Protossové ji chcou zničit, anebo se přidáme na svou Protossům a prostě ji purifynem. Takže tak. Ale zabijeme přitom i Dr. Hansen. Zabijeme když dáme Purify the Colony, zabijeme přitom i tu, i Dr. Hansen. Teď já teď uvažuju. Jako já mám chuť dát Purify the Colony. Já mám mega chuť dát Purify the Colony. Spoiler, I don't know, čti chat. Počkat, Purify se zabít. Jo, jestli chceš zabít. Jo, takže ji zabijem. I mean. Jo, no, pojď mi zabít, ty vole, pojď mi... Já nevím, ty vole, nevím, to je takový výběr. To je jako kdyby měla být mise ve Warcraftu trojice, ty vole. A přijde Arthas, ty jo. A celé město musí být vyčištěno. A můžete si vybrat, vyčistíme ho nebo uděláme barikádu, ty vole. A nebudeme ho čistit, ty vole. To je asi stejný výběr tady. Nebuď Arthas. Ale Arthas je cool, ty vole, what do you mean? Nahoře vysvětluji Mengska. Jo, long story short, před Dominiem tu byla konfederace, OK. Dominion je to, co teď vede Mengse, co chápu správně, byla konfederace. V podstatě oligarchie, OK, takže oligarchie je, kdy vlastně vládnou... no oligarchové, ty vole, prostě. No, chápu, kdy prostě vládne elita, ne, já se napletu. V podstatě oligarchie. Mengskov otec se snažil osvobodit a nakonec vytvořil funkční rebelii. Jo, konfederace ale Korha vybombardovala a Mengse se stal... teroristem. Dříve byl vojákem, prospektorem a trtkal princeznu. Chápu, tyjo, chápu. Počkat, takže otec je, jak to bylo napsané, tyjo, Mengskův otec se proto snažil osvobodit a vytvořil funkční rebelii. Takže my přebíráme to, co vlastně vytvořil ten jeho otec. To přebíráme za Reynora, chápu to správně. Takže my to vlastně přebíráme, to vlastně jsme přebrali. Vlastně ale Korhal vybombardovala a Meng se stal teroristem, jo. Takže on to prostě zničil konfederaci. A vzal si to pod svoje vedení, kdyby, chápu to správně. Třeba vojákem prospektorem, jo, chápu prostě, tak jo, chápu. Já se zbavil všech svých, jakože těchto, tyjo, všech svých oponentů, jedni oponenti, kteří zbyli, tak byla rebelie. A rebelii převzal Reynor společně s Tychusem, kterého osvobodil, to jsme mohli vědět na začátku, a potom toto, potom tím pádem se mohli postavit Mengskovi. Chápu. Ničit, dobře. Čete, co mám udělat? Jedna Protect the Colony, dvojka Purify the Colony. Já jsem asi rozhodnutý, zajímalo by mě, co chcete, abych udělal. Čete, napište to, teď napište, co uděláme. Zničíme lidskou kolonii, tyjo, zahrajeme si na Arthase. A nebo si zahrajeme na Uthera. Arthas nebo Uther. Jako trošičku, tyjo. Dvojka, jednička, Protect, jo. Nemá to vliv na příběh, jen se budeš cítit špatně, když se zvolíš špatně. Udělali jsme jednu dobrou volbu a s tou správnou volbou bylo to, že jsme pomohli Toshovi a nepomohli jsme nově. Takže víte co? Co takhle udělat jednu špatnou volbu? Co takhle? Zničit kolonii, purify the colony. Pojďme na to. Seru na to. Jdeme ji zničit. Ve jménu Arthase. This is a Terran thing. I'll handle it myself. This isn't right. I thought you were a better man than this, Jim. I mean, you know, it is what it is. It is what it is. Tak jo, půjdeme na to. The only thing we can do is put an end to this once and for all. I won't accept that. Okay. Every one of my people can be saved. I'm close to finding the cure. I know it. Honor to you, James Reynor. You are the true friend of the Protoss. Jako takhle. Já chci být, jako kdyby to mělo, ani nepozdraví se, Jakube, vítej tady. Jako já, kdybych se měl vybrat, prostě toto ty vole, kdybych se měl vybrat tom, tak já bych se stejně asi vybral tohle ty vole, protože chci být přátelem s tímto ty vole. Dobře.
Můžeme zabít Borku za to, že nám Protosové budou věřit a budou nám pomáhat. Kdyby to pro mě mělo vliv na příběh, tak je dobré mít na své straně Protosy, tyjo. Než si jich postavit proti sobě. Jako chápeme se, ty vole, chápeme se. Radši se spojím radši obětuji jednu Borku, ty vole, a její kolonii na to, aby se zpřátel s druhou rasou, než si ještě o to více znepřátelí druhou rasu. Takže tak. Tak, půjdeme na to, tyjo, půjdeme na to. Let's go. Had to call in a few fails like a schematics of these babies. Oh yeah, Teo, let's go. Let's go, Teo, let's go, let's go, let's go. Tak, půjdeme na to. Oh, to je zajímavé, ty vole, to je zajímavé. Jo, to jsou ti vikingové vlastně. Ok. Infesting more of them. Ok. Let's just get this done. Let's go, Teo. Pojďme na to. Heaven's Fall. Já se tady musím protáhnout, ale máme tady misi Heaven's Fall. A bojujeme proti tomuto. Bojujeme proti naší kolonii, proti kolonii tam té Hansen, jak se jmenuje. Takže tak. Tak jo. Narovnej se. Narovnej. Tak, půjdeme na to. All the Virophates. OK. More of them there are, and more of them will have to fight. Okay, takže musíme prostě tohle zničit. Sir, I'm detecting some large Zerg flyers. They match the reported profiles for broodlords. Be careful. They're lethal against ground targets. Okay, ty známe to, ty známe. Zombie defense velká pro to slow defense. Počkat, co myslíš? Takže zombie defense je lepší než velká pro to slow defense. I don't know, já nevím jak to je, já nevím co bychom dostali za mise. Ale máme tady tuhle misi, takže let's go. To by měla být dřívější mise, to jsme měli udělat z začátku, takže já se budu modlit. Aby to nebylo tak těžké. Uvidíme, jak to bude těžké, každopádně jo. Pojďme tady udělat refinery. Tři tady máme, jo, holy shit. Tak jo, stavíme SCVčka, máme tu hrozně málo jednotek. A také je potřeba, tahle mise bude jednoduchá. My jsme ji měli udělat za začátku. Takže proto. Jo. A my tady musíme zničit toto, ty jo. Oni nemůžou útočit na létající, jo. Tady ti parchanti. A co ani může útočit, jo, to je otázka. Já nic nemůžu útočit. To je dobře. Tak jo, my tu máme spoustu věcí, to mě se netrápí. Tady jsou teda vikingové, tady máme ty vikingy, to začneme rovnou vyrábět. A nikdo nás neutočí, Takže... Počkat. Jo, to může pouze polétající toto. Ok. Tak to je dobré, tyjo, to je dobré. Nic se neděje, tyjo, to je v pohodě, on se to může změnit, je v pohodě. Takže tak. Tak jo. Velká proto zloj defense. A já vůbec nevím, já vím vůbec, co by tam bylo za misi. Takže tak, tyjo, prostě říkal, že právě vůbec netuším. Co nás tady čeká? Zerxform, tady budou útočit postupně, tyjo, chápu správně. Mě může pěchotou útočit jen jako pěchotní jednotka. No, mě to jasné. Takže mám si tady toto, mám si tady první rovnou. A my můžeme, ty vole, můžem. Let's go. Tak, let's go, ty jo. Pěkně tady postřílejte, ty jo. Všechny je postřílejte a tady tohle musíme zničit, jo. Já po to správně, to chápu správně. Jo, a ti tady už útočí. Ti už tady útočí, že tam sávat bacha. Co jenom zombíci, to jsou malí zombíci, že to je v pohodě. A co jsme to chtěli, SCVčko tady máme. Jak se zvládáte? V pohodě, zvládají to, ty zvládají to v pohodě. Zabijem tady tohoto. Tak jo. Pojďme. Ať se to dál nerozšiřuje, to bychom tady měli. A jo, teď to nemůže nic dělat. Teď už to prostě jenom zničíme, Takže tak. OK. Co to ještě máme, tyjo, tam ještě jednotky, tyjo, protože tady jsem. A my jsme tu chtěli vrbit něco pořádného. Dáme tady tech reaktor, tyjo, dáme tady tohle nové. A co tady teď potřebujeme ještě? No, potřebujeme více SCVček, na 100% více SCVček. A nějaké ty supply depoty. Je dobré, že tu máme ty instantní supply depoty. Já mám pocit, že tahle mise bude easy. Já mám extrémní pocit, že tahle mise bude easy. Protože my jsme dostali možnost jí dělat hned na začátku, kdy jsem ještě neměl skoro žádné upgrade. A teď už mám maximální upgrade, takže tak no. Vy to nemáte medika, jo, vy to vážně nemáte ani jednoho medika. To by mohlo vyrobit, jo. Kde máme? Jo, tady máme. Že to je tak dobré, že můžu obojí zaraz dělat, ty vole. Holy shit, to je tak dobré. Pojďte sem. Budou i tady útočit, asi budou, ty jo.
Jo, hej, to je dobré, ty vole, to je dobré, to bude hrozně dobré. Jo. A teď můžeme prostě dvě dělat. Můžeme dělat prostě dvě zaraz, to je úplně úžasné. Tak jo, chceme více vikingů, to chceme více vikingů, to jsou v pohodě. Zničte to ještě to, to bylo dobré. Jo, a vy to tady ničte, ty jo, pomečku tady ničte, já nevím, jestli ještě něco dělají ty budovy. Ale pro jistotu to budeme ničit. Tak, SCVčka, to jo, více SCVček. Let's go, let's go, let's go. Tady máme merky, ty jo, ty se budou hodit. Supply depoty máme, ty jo, nemusím s tím trápit. A jo. Can't hold them alone. Tak, máme tady další vikinga, to je další viking. Tak jo, pojďte se zbalit ty asi, nebo, ale ty pojď sem ještě, ty pojď sem. Budeme tady spamovat ty vikingy, to dáme tady assault mod, let's go, i když to stěnou zničit, to je v pohodě. Tak jo, co tu můžeme udělat, jo. OK. Tak jo, teď si hrajeme na Arthase, jako basically si hrajeme na Arthase, tak dáme to pár mediků. A dáme tady asi farbety, nějaké mariňáky, můžeme klidně mariňáky, to je úplně jedno. A více SCVček, potřebujeme více SCVček, to více SCVček, aby tady těžili. Aby jsme to co nejrychleji měli. Tak, to bychom tady vzali, dáme tady Ečko. Máme tady ještě dalšího, máme, tady máme naší main army, tyjo, let's go. Tady je něco velkého, tady je základna. To je velká základna, tam bych asi úplně nechtěl. To, co mě může útočit? Všechno, ok. Chápu ty jo, chápu. Všechno do mě basically může útočit, ok. Není tady ještě třeba nějaká další kolonie, kterou bychom mohli jednoduše očistit, jo, třeba tady, tamhle. Asi ne, ty jo. Asi ne, ale můžeme se podívat po mapě. To se můžeme kouknout po mapě. Takže tak, ty jo. Co tu máme, ty jo, tam máme ty mediky. Ok. Jo, už to vidím. Zerg infestation, pojďme. Co je tady, tyjo, to jsou nějaké random budovy, pojďte to zničit, jo. Pojďte to zničit, vikingové, tyjo, pojďte to zničit. Tak jo, zabijte mi to, jim to zabijou, samozřejmě jim to zabijou, to ještě, aby ne. Tak jo, kuku, pojďte to zničit. Aha, tady je hodně, tyjo, těch malých jednotek. Tady jich docela hodně vidím, tyjo, to je nepříjemné. Hodně nepříjemné. Tak jo, cool, a tady teda budou vyrábitelné, to bude úplně, to budou tady úplně sráty ty jo, no tady, já to pošlu zpátky, a trošku to opravíme. Dám dělat více vikingů, já udělám více vikingů ty jo, proč ne, klidně můžeme. Tak jo, máme tady rychlejší opravání to, což je velice cool. 27 tady až můžeme mít SCVček, jo, holy shit ty vole, to je hodně, a pojď opravovat. Pojď opravovat ty létající jednotky, tyjo, to je taky takové divné, tyjo, takové divné, že prostě SCVčko to může opravovat. Tato nemá vliv na hlavní příběh, což je škoda, aby se snažil vytvořit iluzi rozhodnutí, ale nakonec se jedná jen o dvě mise. Jo, to je škoda. Takže ono je reálně jedno, co udělám, tyjo, protože jsem tím nějak neuvažoval tyhle tady hodinu, protože vím, že uvozovka je to jedno. Ale jo, mám potřebujeme více minerálů. Holiši, ty vole, tady ti merkové. Nás zautočíme celkově, ty jo. Actually jo, proč ne? Zautočíme s velkou army. Každopádně jo. Asi by nad tím více přemýšlel to, kdyby to opravdu mělo jakože váhu. Takže tak. Tak, já tohle možná přesunu, ty jo. Assault mode, i když... Vy vikingové, vyběžte. Je tady to SCVčko. A já jsem se poslal SCVčko, to je úžasné. Já bych tady zničil první tady tyto. A první tady tyhle, tyjo, zničíme tady tyto. A dobré, aspoň můžeme to tady clearnout, tyjo, což bude v cajku. Clearně tyto, oh ne, já jsem nechtěl clearnout. Oh, ej, guys, zpátky, tyjo. Zpátky. Jen to zničte, já jsem sem ještě neměl jít. Tak, dobré, tohle bude easy mise. Já mám takový blbej, protože tohle bude hrozně easy mise. Zatím jsem tady tvoří věci. My to musíme u toho udělat víc, pojďme tady udělat, I don't know, sorry, tyjo, armory. Potřebujeme armory, tyjo, potřebujeme armory, kde pak máme armory? Armory, to je tady. OK. Stačí to stavit svým forder. Útočí tady, co tady děje všechno, tyjo? Co se tady všechno děje, tyjo? Je to něco zajímavého? Pojďte tady toto, tyjo. To jsou všechny jednotky, jo. Pojďte tady zautočit. Já bych vzal tady ten siege tank, tyjo, to by nebylo špatné. A jen tak nenápadně by ho tady zaparkoval. Jen ho tady zaparkujeme a začneme bombit. Let's go, tyjo. Oh shit, ty vole, to dává damage, holy shit, ty vole. To dává celkem solidní damage, no to dává solidní damage, to dáme tady ještě Ečko. A pojď to zbombit. Siege tanky jsou úplně úžasné, like, siege tanky jsou tak dobré, já jich vyrobím více.
Budu vyrábět dom siege tanky, budu spokojený. Supply depoty potřebujeme ještě. Potřebujeme supply depoty, jo, potřebujeme supply depoty. Pojďme, pojďme, pojďme. A pojď tady dropnout in. Oh. OK. What she might do. Guys, tady zergové útočí. Zergové, farbeti, co tady děláte ty vole, co tady děláte? Come on. Tak jo, a tady máme, kde máme tyhle tady jednotky, nějaké zabili. Oh, to je špatné tyjo, to je špatné. Pojďte, zapte tady toto, come on, směte to zabít, nebo to nesměte zabít. Možná jo tyjo, oni to uhýlují, to je v pohodě tyjo, to je v pohodě. Tak jo, více tanků tyjo, více tanků, ty tanky jsou mega dobré. Zdarajte mi čís, Starfire, vítej tady. Právě tu zabijeme Hansen, která nám tady pomáhala. A byli jsme jako, jenom fuck it. Jo, psereme na to. Pojďme to zabít, jo, pojďme ji zabít. Takže asi tak. Tak jo, SCVčka tady máme, pojďte těžit. Máte rovnou pošlo na těžení a víc ani nepotřebuju to, mám tady hrozně moc. A merkové, hodně merků, jo, hodně merků. Dáme tam nějaké warpigy, jo, to bychom měli. Mediky a dáme tu spoustu mariňáků, jo, to by bylo. Upgrade, mohl bych to nějaký upgrade. Další settlement je infested, kukukulte, jo. Tam možná to trošičku více vidím, jo, takže vezmeme tady toto. A půjdeme rovnou tam. Budeme rovnou tam, tyjo, rovnou to úplně blitzkriegneme, tyjo, let's go. Tak jo. Co tady děje? Co je tady toto? Greater Spire, jo, okej, okay, okej. Okay. Pojďte tady zabít ty létající. Tady zabít tohle, tyjo, pojďte na to. Máme tady pár, tyjo, ale whatever. Tak jo. Máme tady ještě tyto, máme tady spoustu merků, takže to je velice nice. Jo, a co tu máme, tyjo? Tohle jsme tady ještě nezničili, jo, to musíme doničit. Nevadí, nevadí, tyjo, já bych tady asi, co tady máte všechno? Hodilo by se více vikingů, nechci nic říkat, hodilo by se rozhodně více vikingů, tak, upneme to sem, že pojďte dozadu, tyjo. Pojďte dozadu, tady mám aspoň nějaké tyto, tyjo, nějaké mrňáky, a tam můžou pomoct, tak, to bychom měli, tyjo, heavy people, a co pak tu máme dál? Co pak tu máme dál, oh, fuck you. Let's get it. Já mi to zabili, do toho nestřelili, ok, to je jedno. Pojďte to sem natáhat, jo, pojďte to sem natáhat, tady ti warpigové, oni dávají celkem solidní damage. Tak jo, tady máme ještě další, jo, tady se nám vyrábí momentálně. Nám by se hrozně hodil tento. Herkules, jo, to je tamto, to jsem úplně zapomněl, že tady mám, jo, Herkules. Můžeme se tady tohle vylepšit, jo, proč ne? Já jsem si chtěl ještě dát tento, Jo, teď mě něco napadlo, tyjo, když postavím tento, když postavím, asi to nejde, ne, když postavím mer compound, tak nemůžu mít dvakrát více merků, že ne? Nefunguje to, že? Teď tak uvažuji, tyjo, to jsem nikdy neskoušel, tyjo, kdybych postavil druhý, nemůžu mít více merků, nejzatrány je tanky, mediaty a klasik mariňáci, jo, to Storm je tank až tak OP, že budeš rád, když se k němu přiblížíš, nice. Tak hele, pojďme to zničit. Odkud útočí tady? Akše teď otázka ty vole, otázka, kdo tady útočí? CVčko, ty bys měl zdrhnout, jo, OK, to nestihnout, jo, úplně, to je jedno. Oni tady útočí, jo, to je špatné, vezmeme tady tyto. A jo. Nechci, aby mě to úplně tady sundali, jo, pojďte. Ty, pojďte. Hele, nemůžu mít více těch merků, že ne? Nemůžu, když postavím další ten, tak nemůžu mít více merků. Oni jsou tam bloknutí, děláš si se mě prdel, okej, okay. Jo, vlastně já to můžu lovenu, pohodička. I'm sorry sir, but we lost second settlement, to je úplně jedno, ne, to je úplně jedno. Víte, úplně jedno, tyjo, to je úplně jedno, to tam potom můžeme se vrhnout. Co tady zničit tady tohle, tyjo? Co tady zničit tady toto, tyjo, zničit tady tohle. Jo, aha, ono vlastně zautočí spoustu těchto zombíků, to je jedno, ty vole, to je jedno, potom zničit tady tohle ještě. No, ty byli v kampani a pak v kopu, okej. Tady teda útočí. Tady útočí v velkém vidím. Tak, scan that settlement is now clear, sir. Tak jo, to bychom měli. A jdeme vyrábět více. Jdeme rozhodně vyrábět více. Tady skropte to, tady by se hodili farbeti. Tady by se mi jako reálně hodili farbeti. Jako reálně hodně, tyjo, reálně hodně by se mi hrozně hodili. Tak, pojďte to zničit. Pojďte to tady zničit. Oni budou útočit v takových velkých počtech, jo. No, to bychom se měli asi o to postarat, jo. Než to tady toto, než to půjde úplně do háje. To bychom se měli udělat. Siege Breakers. Já uvažuju, co se mi nejvíce tady oplatí stavět. A odpověď asi siege tanky. Jako reálně, to asi siege tanky tady. To je jako nejlepší volba. Converging the command center. OK, ty, OK. Já tady ještě lovernu tady tyto, to je to v pohodě.
Můžou v pohodě procházet, jo, to je v cajku. Aby tady Ečko, teda bombil bych jich. Armed and ready. OK. Ty se o to asi postarají, čete, jo, ty se o to asi postarají. Já jsem si je docela safe, v pohodě. Takže, více tanků, jo, ty se budou hodit. Tam jsme tady chtěli zkusit zautočit, jdeme na to pomaličku, jo, nikam to nerašujeme. Ale jo, Heaven's Fall, jo, Co se tady zautočíme sem prostě? Jako to je základna, jo, ale i tak, jo, já jsem to uložil, jo, takže to můžeme načíst. Každopádně, jo, pojďte tady dílovat, jo, pojďme to zautočit. A pojďme to vyzkoušet, jo, Uvidíme, se dokážeme zničit. Tady to není tak moc, tyhle, těch jenom tak je tady docela málo. Jako reálně, tyhle, jich je docela málo. Takže pohoda, jo, pohoda. Zerg Swarm, tady je toto. Pojďte zvolat do téhle budovy, tyhle, protože třeba do tady téhle, nebo nějaké jiné, jo. Téčko, mohl by tady já s tím, protože jsem nikdy nepoužíval, ty ani. Co to máme, jo? Tady máme hrozně moc tanků, jo, tady je to v pohodě. No, tohle se asi úplně neoplatilo. Jo, vy byste se mohli toto, tyhle, zbalit, jo. A jít trošičku blíž. Tak, Ečko. No, to se úplně nepodařilo, Ale nevadí, jo, nic se neděje. Jak to ubírá takhle budova? To ubírá hrozně moc, jo. To bere hrozně moc, jo, Ale jo. To se posralo, jo, to nechci. Tady ještě moc brzy na tohle útočit. Tanky na tu horní platformu? To je dobrý nápad, To bych mohl. Ale každopádně toto. Počkat, kterou horní? To je tady... Jako někam tamtejo? Já potřebuji rozvíjet větší armádu. Ale zautočil bych tady nějakou z těchto kolonii, protože tyhle kolonie jsou daleko jednodušší. Takže tak, my musíme asi jít přes to, co? To úplně nechceme. Takže pojďme tady sem. A my se rovnou tady setkáme s našimi jednotkami. My tady vezmeme naše jednotky, tyjo. Holy shit, co to je? Ty vole. Aberration, jo. Setkáme se tady s těmato jednotkama a budeme spokojení. Tak, o. Zase útočte, jo, zase nechejte se zabít, jo. Nechejte se zabít, máme tady takové skromné armády. Takže tak. Buja, tak jo. Dobré, teď už to nebudou mít skoro žádný resistance, protože už to tady, ta druhá skupina to podělala. Tak, dobré. Co vy říkáte na balancování klas nějak o tohle peče? Furt něco mění, jako myslíš ve Vovku? Tak jo. Tady je kolonie. Tyjo, ale tahle už je infestnutá, tyjo. Tohle už úplně v háji. Třeba to jdeme zkusit zničit. Dáme tady save, tyjo. Saveneme to. Pro jistotu to saveneme ještě. A dobré. Dobré, tyjo. Pojďte. Let's go. Ty velké tanky, ty vole. Holy shit. Já jich tady zabalím. Určitě něco zničí. Ne moc, na moc nemají range, ale jako dají solidní damage toho, nechci jim říkat. Jen se o toho opřu. A je to zničené, ty vole, holy shit, tak dobré. Tanky, pojďte zase, ježiš, ty tanky jsou tak dobré, ty vole, holy shit. Tak, Convention Command Center, kupu. Tak jo, pojďte to zničit, jo, To bychom měli to, to bylo v cejku, tady máme dané tady tyto, jo, kdyby náhodou. A my rovnou jdeme sem. Jdeme tady rovnou sem s tímhle a co se ještě můžeme vyrobit. Já to nemám ani vylepšení, to je úplně seru na vylepšení. Když bych si jich mohl dát. Tak, tady tohle. Nemáme tu dvě faktory, to je škoda. Ale já bych vyrobil nějaké story. To nebudou očekávat. Tak a jo. Pojďme to zničit, pojďte ještě je. OK. O, co se děje? Nějaké malé jednotky, jo, Já bych radši tady zbalil jedno v ten tank módu. Jo. Máme tady lover, tyjo, ale může se zabalit, tady tyjo. Jo, může, a to jsem neviděl, to. Někde jsou ty tyjo, to je nice. I tady u tohoto. Jo, tak toho něho můžeme udělat takovou obranu, tyjo, dáme, to je prostě tuto, tyjo, to zvýší. Že on bude střed do mých budov, tyjo, to je nepříjemné. Pokud to trefí, whatever. Tak jo, pojďme, už tady máme army. Ještě to máme pár tanků, tyjo, a to asi sereme, tyjo, rovnou půjdeme. No já bych to šel katnout, jo, tady celkem, kam máme jít? Já tady je velká základna, jo. No a já budu potřebovat obranu. Tyjo, to je špatné, já budu rozhodně potřebovat obranu. Tak jo, naštěstí tu máme Thory, tyjo. Thory se o to postarají, ti se o to postarají, to není šance, aby ne. Tak a co bychom ještě mohli vyrobit, jo, já to nevím vůbec tady.
nějaké ty jednotky, ty nějaké ty klasické mrňáky. Takže tak ty tady právě poslali tento tyho, právě tady poslali útok. My jsme technicky mohli prostě bumrushnout tady toto tyho, mohli jsme tady do tohoto. A tady myslím zničí se na pletu. Nebo aspoň některé tyho, ne úplně všechny tady jednotky, některé to zničí. Tak jo. No, thronové to úplně nedávají, beru to zpátky tyho, beru to takže zpátky. To úplně nedávají, to úplně nedávají, aby to ještě nějaké jednotky tady, nějaký ten meat shieldy tyho. Ty by se docela hodili. Tak, torové, tady nech kraftěte. To je tak dobré, že můžeme dělat dva zarásty, vole, holy shit. Tak jo. Kukul, to bysme měli. Velká vlna teď, jo, velká vlna. Ale to je úplně v cajku. Tak, to bysme měli. To ubráníme, to ubráníme. To jsou obyčejní zombíci, to je úplně v pohodě. Já by to možná poslal nějaké SCVčko, to by bylo špatné. Aby rychlo provalo ty jednotky. Aby velmi rychlo provalo ty jednotky, to máme. Ve Spingas trošičku dochází to, to není ty tolik. A minerály už taky docházejí, takže já musím dávat bacha. Aby toto to jo, aby vám úplně nedošly surky. Tak, kukul, tady mám naše army. A jo, jdeme na další tyjo. Four remaining. Jo, a máme jít teda sem jo zase. Sem máme jít, okej, okay, pojďme sem tyjo, pojďme sem. Já nevím, jestli sem chci útočit nebo nechci. Asi ne, jakože, tady je velká základna tyjo. Mohli bysme, ale tam je toho daleko více, což asi úplně nechci, to asi úplně nechci. Takže pojďte sem. Pojďte sem tyjo, a dalším supply depot required, kukukul tyjo. Vás tady nechám, kdyby náhodou něco. Možná nějaké tory bych tam mohl poslat popravdě. I hear you, možná by to mohl připojit k hlavní armádě. Nemáme minerály, došám minerály. Nemáš afině ty jednotky, dej Viking nebo Goliáše. K čemu? K čemu? Ne, vy jste neútočili, vy jste dementi ty vole, vy jste dementi, útočte. Útočte. Ujíme sem, jo, pojďme to tady zabalit. Tak jo, let's go. Ty krávo, to zbombí. To tady zbombí, ček když je dal. Pojďte, zbombíte tam to, tyjo, zbombíte tam to. To bychom měli. A heavy people. Happy people, tyjo, happy people. Three remaining. Já tady rovnou útočí, tyhle, to se mnou tak pěkně setkali, to je velice nice. Jdeme použít to Cčko, to je jedno, to není potřeba, to není potřeba. Ti torové jsou hrozně dobří, ty vole, holy shit. Jako stojí hodně, ale jsou mega dobří. Prostě endgame, no, prostě endgame, takže tak, máme ještě vikingy. Tak jo. A co to je, jo, anti-fly jednotky, že nemám, anti-fly jednotky nemám. Jsi říkal, ty vole, že, něco říkal affinity jednotky, nebo co? Anti-fly, jsem to přišel špatně. Nemůžu náhodou, tankové, když jsou toto, když jsou rozbalení. Mně se zdá, že toto tyjo tankové můžu proti vzdušným jednotkám. Tak, to bezme mě je tyjo, 3 remaining, to by tady bylo. A tady máme ještě 3 tady zničit, tak jo. Půjdeme já se na to čete tyjo, půjdeme já se na to. Půjdeme jí tady pořádně rozsekat. Půjdeme jí tady pořádně rozsekat. Let's go, tanky ne, nemůžou jo. Nemůžou, takže vikingy potřebujeme. A nebo mariňáky, pojďme spamovat mariňáky. Já mean, mariňáci jsou vždycky dobří. Tak jo. A torové myslím taky dokážu, že se nepletu. Vážně jo. Já zrovna odejdu a je to mrtvé. Like straight up, ty vole, já odejdu. A je to mrtvé. Jo, torové dokážou. Takže pohodička. Zrovna když odejdu, co je tady toto? Co já za píčoviny tady, co tady létají ty vole, ty kravinky, okej. Okay. Jo, to mi opravuje tak jo, what the fuck, co je ty vole, jako, je to snížené, tak to může tak opravovat, to je zajímavé. Co já vůbec nevěděl, pojďme tady sem. Tak, jich tady pořádně hitneme, tyjo, pořádně tady hitneme. A jo, happy people, to je happy people. Tu máme SCVčka. Tu máme tunu SCVček, které bych potom poslal někam, tyjo, někam, něco s tím udělal. Ale jo, 123. Hraju to hodně, nevím, jestli to hraju úplně dobře, tyjo, nevím, jestli to hraju úplně dobře. Protože nám tady došly minerály, nebo zatím nedošly. Aby se nám takhle dojdou. Já, pojďme na to. Tak, teda domečku mám spojit bunkry. Obráně dobrá dva bunkry, mají nějaké do toho zatáčka 4 tanky rozložené. Je to možné, to vůbec nevím. Každopádně jo. A tady moc není toho. Ok, já myslím, že to bude větší základna. Tady je to v pohodě, tyjo, tady je to v pohodě. Tak jo. Pořádně, tyjo, pořádně, tyjo, dáme to sem, dáme to tady. Siege mode, let's go. A pojďte to rozjebat. A pojďte to rozjebat, jo, pojďte to rozjebat. Rozjebejte tu budovu, holy shit, tyhle dává hrozný damage. To dává úplně nechutný damage, tak jo. Co to můžeme udělat? Refinery, ta už neprodukuje, ta už k ničemu. Já teď uvažuji, co jsem mohl ještě udělat tady. Co jsem chtěl udělat, to je jedno, pojďme to tady zničit. Pojďme jak zničit. Jo, merky jsem chtěl pořídit, jo, merky jsem chtěl. Já nemám tyto, já nemám supply depoty, takže bych musel postavit více. Platí se mi ještě, já to postavím. Já to postavím, tyjo, dáme tady toto. A trošičku více. We hear you. Ta, dáme tady liftoff. Liftoff a jdeme tady sem. Uděláme tady novou základnu.
ta auto tam a už to budeme ničit. Zničíme tady tyhle tři. Budeme jak to. Máme velkou army. Máme velkou army, takže tak. Tak, jojo. Jojo. Sir, another settlement is being infested by the Zerg. Shut up, tyjo, shut up, mě to jedno asi už. No a dobře, pojďme tam, tyjo, pojďme tam. Let's go. Destroy the remaining Zerg infestation. Tak, jo. Pojďme tady sem, tyjo, pojďme tady sem. Co je to? Biodome, ok, ok, ok. Já bych tady mohl možná udělat ty tanky, tyjo, to bylo dobré. Tak a následujte. Je následujte, následujte. Mám tu hrozně silné jednotky, tyjo. Ok. Ok, ok, ok. A teď si to nechám nějakou obranu, kdyby náhodou. Tak, SCVčka, už jste tam. Nebo už to je tady toto. Pohodička, tyjo, pohoda, pohoda. Točíte tady. Nenaběhnete jenom tak do toho, tyhle. Když nám nabíháte. Zautočte, zautočte. Ok, tady je blbej choke point, jo, hodně blbej choke point. Tady nám umřelo celkem hodně, no tak ok, ok, ok. Tak, pojďte. Zničte to, tyjo. Já ji nemůžu úplně využívat mojich velkých sil, tyjo, pojďte. Naběhněte tam, tyjo, naběhněte tam. Saď se s tím. Naběhněte do toho, tyjo, naběhněte do toho. No ti torové nejsou tak silní proti těm anti... proti vzdušným jednotkám. Tak se na to koukám, tyjo. Že nemají tak velký útok. Tak. Go, go, go. Tak, to bychom měli, to by tady bylo. Máme tady nějakou obranu, ještě tady něco máme. A ti už jsou ready, ti už jsou ready, takže pojďte tady brát, jo, vespín, potřebujeme vespín. A my můžeme to postavit, jo, proč ne? Je to jet, jo, natěžení vespínu, to natěžení vespínu, tady. Tady, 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 jo, tady, tady, tady. A ještě druhé, jo, dáme tady toto. Můžete už těžit? Jo, on se musí land. Bude to zmizet. Dobře, nedám sem. To bude v pohodě, tyjo, to bude v pohodě, ať mám nějaký, ať mám aspoň nějaký přísun. Tak a pojďte, jen to pušněte, tyjo, jen to pušněte, nevíte, je to tady kraviny. Jen to pušněte, jen to pušněte. Tady máme tam merky, tyjo, to bych se jich nevzal. A budeme happy people. Tak, spoustu merků, tyjo, spoustu merků. Let's fucking go. Tak jo. A my jsme měli, tyjo, to bychom měli. Two remaining, dvě zbývající. A tady už těží, ti už tady těží, takže to je v pohodě. Tady máme vikinga, nevím proč. Můžeme tady nechat, kdyby třeba někdo zautočil, I don't know. Tak a jo, workshop. 6 ze... Wait, what? Je, nepřijde, že tady 6 ze 6. Mně přijde, že tady více workrů, tyjo, trošičku. Jo, dobré, teď už vím, tyjo, teď už to je. To bylo divné, tyjo, to bylo divné. Tak jo, oh, pojďte, těžte, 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 těžte. Tak a co můžeme ještě tady udělat, jo? Uděláme si více torů. Ti torové přijou velice dobří. Nemáme minerály, no došla minerály. A to je v cajku, to je úplně v pohodě, tyjo. Máme tady takovou army, že já si myslím, že jsme připravení zničit tady všechny ostatní. Já si myslím, že jsme ready, tyjo. Já si myslím, že jsme ready. Pojďme tady sem. To je všechno největší, tyjo. To je jako největší základna. Takže pojďme první tady sem. A jo, I mean, dáme tady save, tyjo. Saveneme to. A jo, jdeme na to, tyjo. Už to bude. Už zase budeme mít za chvíličku secret misi. Jen to tady musíme to domlátit. Tyjo, na to, jak jsou některé ty mise, vypadají krátké, tyjo. Tak jsou vždycky dlouhé ty mise, trvá tak půl hodiny. Jsem rád, by the way, to pro mě jak Warcraftu trojice, se vám prostě zdá, že ta mise je hrozně jednoduchá, to je, zabere chviličku času. Ale přesto do ní je toho trošičku více, než se zdá, no. Je trošku těžší, než se zdá, tak pojďme. Pojďme, pojďme, pojďme. I třeba minimální mise, jakože opravdu malá mapa, tyjo, stačí malá mapa. A ta mise může být třeba na půl hodiny, tyjo, co je velice nice. Tak jo, tanky, vy se sem nemůžete dostat, co? Pojďte sem, tyjo, pojďte sem. Jak sem najděte, perfektní, tyjo. Tak, ty to tady úplně zbombí. Holy shit, teď ty tanky. Úplně mega zbombí, dobře, tohoto možná zabijou, tyjo, okej, okay, to nevadí. Ale jo, holy shit. Okej, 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 okej. Pohodička, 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 pohodička. A vypadá to, že už to zapíchneme s touhle misí, tyjo, že už to budeme mít. Že už to vyhrajeme, tyjo, tak, nemůžu tady se vylepšit, tyjo, asi k čemu stejně. Vezmeme tady tohle. A jo, já jich tady nechám, tyjo, kdyby náhodou útočili. Kdyby náhodou útočili, já si myslím, že tahle armáda úplně bohatě stačí. Tak jo, tady má nějaký zerg swarm, kukukul. Stále mi nejde po vedlejší základně, nebo mi tam nezautočí zergové. Tak jo. Jsi to postavil dále orbitální stanici, proto to tak počítá. Tak a co myslíš? Jsi to postavil dále orbitální stanici, proto to tak. Co myslíš, jak počítá? Co myslíš, že počítá? Jo, útočí, útočí. Jako kdyby to neříkal, tak kdyby to začal útočit. Dobré jsem tam nechal. Tak jo, pojďte to zničit. Pojďte to zničit, jo, pojďte to zničit. Posledních pár budov tady. Je, nech pojďte zničit. Se zrovna tady produkují, takže tyhle by zautočili na naši základnu. Kdyby jsme tady zrovna nebyli. Ok, perfekt. Ah, come on. Come on, ty vole, come on, vážně jo.
Vážně tady budete. OK, I mean, let's go, tyjo, let's go, pojďme to zničit. A já nevím, jestli jsem na první toto. Já půjdu první sem, tyjo. Zničíme jim první ty hlavní budovy, já vím, že potom nás budou útočit. Ale to nám vůbec nevadí. Máme tady army, tyjo, jsme tady ready. A možná bude trošku problém, protože toto, tyjo, protože nám zautočí tady na tohle, tyjo, to bylo nepříjemné. Ale jo, přefarmenej, shut the fuck up, nejsem přefarmenej, tyjo. Hraju to na hard, prostě to umím hrát, prostě. Abych vysvětlil, tyjo, proč mi to tak jde, tyjo, když to hraju na hard, z toho důvodu, že mi to připomíná jako nějak, oh, medic je mrtvej, medic je mrtvej. Mě to osoba připomíná nějakou misi ve Warcraft, nebo všechno tady toho nepřipomíná Warcraft 3. Já jsem hrozně zvyklý na Warcraft 3 a ono se to hraje velice podobně, jenom mi to přijde jako nějaký tento, jako nějaký bonusový content, jako něco, co prostě někdo vytvořil. Takže, já jsem s tím velice familiar, tyjo. Já proto s tím, vůbec nemám problém. Já, pojď jich rozsekat. Já bych to poslal možná nějakou obranu, tyjo. Já bych tady velmi rychle poslal obranu. Než mi tady obranu, takže let's go, tyjo, let's go. Ale jo. Ne, pošli to na sever, achieve. Jaká achieve? Proč na sever? Pohodě, já tam pošlu ke mně tady tohle, tyjo, to tady další, tato, další army. Klidně můžeme poslat, to bude stačit. Jo, asi, že musíme zničit několik těch, jo. Několik verofágů, kápu správně. Já, pojďme, klidně zautočme, tyjo, klidně zautočme tady. A budeme hledat výpad, no jo, zničte to, tyhle, to zničte. Asi moc malá army, tyjo, ale... Zkusíme jich nabejtit, jo, zkusíme jich vybejtit. A postupně. Já, let's go. Jo, let's go, když mám tady tu army, tak vy se o to postarejte. A kukukul, tyjo, vyběžte sem. A jo, nemáme tu healery, to je špatné, to je špatné, tyhle, to je velice špatné. Nevadí, zničte tady toto. Tak a jo, kukukul, no a healery byste tady hodili, tedy, tady měli healery. Šlo by to rozhodně trošičku lépe, tak a jo. Céčko. Bojíme to zničit, bombardujte jich. Ok, to je hrozně dobré, tyhle. To zničit, jo. Zničte, než to bude dělat píčoviny. A já zničit, zničte to. Oni neprojdou. Oni vážně neprojdou. O to si děláš, píču se mě. Oni nedokázali projít, jo. I'm not even gonna ask. Já se ani nebudu ptát. Pojďme zautočit s tou hlavní armádou. Oni to vážně nezničí, předně se to postavili, já jsem se to zničí. To trošku podcenil, tyjo, OK, tyjo, super, ty mi zničí základnu, tyjo, to je nice. Tak jo. Nesmíme kalo ovanou základny vylíhnout ty, jo, zerofágy, OK. Tak tohle bude zničené, tady asi nic neudělám. Ale nevadí, OK, to jsem posral, ty vole, holy shit. Nevadí, pojďte to zničit, jo. Tohle mi zničí, já si připravím moje hlavní, tuto. Moje hlavní bázi a budu spokojený. Tady mám ten zaparkovaný Siegebreaker. Si mohu vzít s sebou, ale jo. Chudáci SCVčka, tyjo, chudáci SCVčka. Teď tady zahučí, press F. Tak jo, lift off, bye bye. Jich tam jenom tady tak necháme, tyjo, to je tak kruté. Holka, ty vole, nevadí to, nic se neděje. Vezmeme tady toto. Maraudery, farbety, můžeme tady nakombinovat. Mariňáky, třeba tady toto, ty vole, můžeme tady nakombinovat. Ale už to budeme mít za sebou. To uděláme tady pár torů. A jo? Let's go, tyjo. To jsme mohli zničit. Jako reálně, to jsme už mohli dávno mít zničené. Hele, vy toto můžete útočit. Tady nějací tyto, ty vole, nějací infested mariňáci, ty vole, já vám dám. Tady jsou připravení. Tady je to v pohodě, tady jsou ready. Tady vás rozjebou jak nic. Já jsem mohl sendat ty vole tanky. Já jsem si vůbec úplně uvědomil to, že tady jsem mohl dát tanky. Tady by to bylo hrozně dobré. A nevěděte tam, ať máte plnou sílu, tady ten jste v chokepointu. Ečko. Jo, tohle je dobré, to se mi líbí. Tě nemají nejmenší šance ty vole, holy shit. To mě vůbec nápadlo, že vlastně můžu dát sem. OK. Tak je nezbombujete, to je tady do toho choke pointu, to je platné tak, kde jsem ti říkal. Já jsem právě nepochopil, já jsem právě nevěděl kterou platformu. Ale jo, to je v pohodě, OK, to bychom měli. Easy mise. Úplně pohoda, úplně na pohodu. Tak, co bude teď tady? OK. We have the problem in the lab, takže to je ta Hansen. To je Hansen. Ta borka, jo, to bychom měli. Teda Ariel Hansen mission, OK. Wings of Liberty, hard 20, let's go. Takže máme za sebou 20 misí, už jenom 5 misí. A budeme na konci. Tyjo, dneska musíme dodělat 23 misí. Dvě poslední mise.
se necháme ještě na jindy, jindy, to necháme se na jindy. A necháme takový grandiózní závěr. Tak jo. Co tady budete dít, jo? OK. Tak, what's happening here? To vypustila, ne? To bez tak vypustila. Nebo... Ta, Hanson, ne? No, jo, to je Raynor, jsi vůbec neuvědomil. No, vypustila nějaké ty, co jsme tam měli, určitě ty... Ty, co jste, ty kraviny. Tak, třeba si jim se jsou, tuším, celý char. Co myslíš celý char? Jako nějak to na sebe navazuje? Tak tři poslední to, když tak tři poslední. Nevzadá dvojka, dostaneš good man. Nejsem. Zerg DNA detected. A takže ona je infektnutá, jo. Takže nechala infektnout, chápu správně. Jo, na plátě, jo. Not you do. OK. Ale za to já nemůžu. Za to já nemůžu. Já jsem jenom pomohl těm protosům. Mě požádali. Will you enjoy it? Já jsem... no, jo, no, to není moje chyba, to není moje chyba. To, ona by se určitě tak to proměnila. Na 100%. You killed my children. You're infested. Okay. You're dead already. Reino se s tím nesere. Reino se s tím opravdu nesere. Okay. Okay, to je zajímavé, tyhle, to je kurzky zajímavé. I mean, he does not give a fuck. A já se s tím opravdu nesere. Tak jo. To by bylo to by se měli. To by bylo. Prez F, čete. Prez F pro ní. Prez F pro... Charakter, jejíž jméno se jim nepamatuji. Ne, Hanson, Hanson. Prez F pro Hanson, tyjo. Prez F pro Hansona. Si pamatuji správně to jméno. A jo. To by bylo to by se měli. Hyperion Cantina. To si evidentně vzala do sebe tento DNA. A pro mě stává v Zerga. OK. Ale jako pomohli jsme toto, hele, ej, máme tady tento, Friend of Protoss. Máme tady, no nějaký meč ty vole, nevím co to, nějaký energický meč. The Delan Protoss give the seal of recognition to James Raynor to declare their gratitude for his actions on the planet Haven which he cleansed of a foul Zerg infestation.